Ale... Zase ta tvá noční můra. Ano, lítala tady celou noc a k ránu si mi sedla sem. Přímo na čelo, tady na ty dutiny. To máš z toho, že spíš s korunou. Tlačí ti na hlavu. Ale nesmysl, k ránu mi stejně vždycky spadne z hlavy, kam se jenom zatoulala. Se jí najdu. Počkej, počkej. Musí být. Počkej. No, tady je. Musíš hledat všude. Tady. Celá přeležela. Proč si ji večer nesundáš? Protože se mi bez koruny nic nezdá. Tak co pak se ti zase zdálo? No to ti byl strašlivý sen. Takový státnický. Všechno to bylo takové zmotané, zamotané. Dohromady si nic nepamatuju. No taky se tam objevila tvoje matka. Zase mi upletla nějakou čepici, abych si to snad vyzkoušel. Já myslím, že papu zabiju. Jo, a víš, co dělal náš syn? Díval se z okna. V noci? Ne, v tom snu. Díval se z okna a nedělal vůbec nic. Naopak, typické. Už dlouho jsem neviděla, že by se díval z okna. Teď si mě ale rozesmála. Každé ráno po snídani sotva začnu mluvit o státnických záležitostech. No to je taky nápad začít vládnout tak brzo po jídle. Prosím tě, a pro koho to dělám? Přece pro něj. On tady bude jednou vládnout. On je princ, králův nástupce. Já tady přece věčně nebudu. Ale bude. Ale nebudu. Ale bude. Ale nebudu. Ale budeš. Co to plácáš, nebudu. Ale budeš. Ale dost. Nebudu. Vlastně to je pravda. Proč bys tady měl být věčně? No právě, viď. Musíme Hektorovi najít nevěstu. Nevěsta počká. Vládu převezme. Jahody a borůvky kvůli barvě. Trochu pavýho pilu. Kajčí peří. Lehkost a elegance. Čistou pavučinku. Motýlí sosáček. Rostu z flaštičky. A spoustu drcených sedmi krásek. No. Fajdros. No. Houstičky propečené, veličenstvo. Prosím tě, nespívej pořád, víš, že to po ránu nesnáším. Ano, ano. Tak, marmeláda. Marmeláda. Ano. Ano. Másličko taky máme. Tady všecko. Tak. Ano, hezky. Dobré ráno. Dobré ráno, synku. A kolik pak je hodin? Je čas snídaně, řekl bych. Ano, snídaně. Takže už jsi měl být dávno u stolu. Zdržel jsem se při oblékání. Tak můžeme jíst? No jistě. Jen se pořádně najez. Posilni se, jistě to budeš potřebovat. To ano, otče, mám dnes na dopoledne výteční program. Opravdu? A směl bych prosím vědět, jaký? Vylezu na zámeckou střechu, usadím se na lávce pro kominíky a rozhlednu se po kraji. No to máš opravdu ale náročný program.
A smím se zeptat, to tam na té střeše bude sedět a dívat se jenom před sebe? A nebo občas si takhle pootočíš hlavu po kraji? Máš opravdu nabitý den. Chlapče, prosím tě, kolik je ti roku? Jiní v tvém věku už měli dávno po svatbě. Jiní v tvém věku dávno seděli na trůně. Měli děti. Tahli do války. Starali se o své staré rodiče. Kupovali cizí země. Přemýšleli o budoucnosti. Psali paměti. Možná bych mohl ty paměti. Bože, mě netrestej, prosím tě, a co bys tam tak asi psal? Jak jsi seděl na střeši a díval se do kraje, ne? Vládnout budeš. Já? No ovšem. Ale já jsem ještě nedokončil vzdělání. Dávno. No tak to ne, myslím, že by to nešlo. Já jsem na něco takového ještě připravena. Ty nakonec vládneš docela dobře. Co jste tam plácou za slovíčko docela? To jakože ne úplně? No pozor, já vládnu náhodou výborně. Jenomže už mě to zmáhá, je to na mě moc. No vidíš. A to jsi starý zkušený vladař, jak bych něco takového mohl zvládnout já. No právě proto, že jsi mladý. Budeš mít nové nápady, nebudeš se bát rozumně riskovat. Časem si najdeš nevěstu, přijdou děti a spousta maličkých starostí, které si zatím neumíš ani představit. Co si neumím představit? Prosím tě, to mluvíš ke mně? Ne. No tak komu to říkáš? Tady nikdo není u stolu. Tam nemá synáčka u okna. Musíme jemně, tak jak jsme ho vychovali. Ale jemně, rozmazlila si ho, rozmazlila, trvám na tom. To bylo pořád Hektorku sem, Hektorku tam. A kam to došlo? Já ti to řeknu, tamhle k oknu. Stojí to tam, civí to tam a nedělá to nic. Počkej. Hektorku, co tam máš zajímavé? Vidíš? Ne. Tamhle v trávě, u toho rododendronu. Aha, a co je to? Králík. Letos se mimořádně přemnožili a to je velice příjemné. Vlastně, kdybych byl králem, mohl bych nasadit do lesu ještě víc králíků. No poslyš, ale ty máš lepší jeden nápad než druhý a budeme jako v Austrálii, viď? Všude bloutat králíky, sežerou celou úrodu, podaní se zbouří a všude se navíc bude říkat, že ten hloupý nápad přišel z hradu. Tak řekneme, ať se jdou nalovit králíky. No nemůžeš podané poslat na králíky. Vlastně, jako král bych, ano, jako král bych mohl opatřit do naší zámecké kapely nového hoboistu. Představ si to, otče, dva hoboje, to by byla pecka. Co? Jaká pecka do hoboje by byla, co? Muzikanta do zámeckého orchestru. To jsou ti, jak čas od času hudlají při večer. Já je tak nesnáším. Já je taky nesnáším. Proč se mi nedal rovnou upálit? S hoboistou navíc bychom měli jedinečnou sestavu. A co lesní rohy? Lesní rohy, prosím tě, lesní rohy, kde jsi to slyšela? No to je pravda, jaký lesní nohy. Ne rohy. Aha. Co je ti, otče? Zoufám si! Dihochu, nech nás chvilku o samotě. Potřebujeme si s tatínkem něco ujasnit. No jestli vám to udělá radost, tak já to s tím králováním klidně zkusím. Jdi na tu střechu, prosím tě. Tak na střechu. Ne, ne a ne. Tenhle člověk prostě vládnout nemůže. Ještě to jméno. Kdyby se aspoň jmenoval Zbyšek nebo Čeněk, od takového jména nikdo nic nečeká, ale já mu dám rovnou Hektor. Zodpovědnost úplně žádná. Zřejmě jsme ho moc rozmazlovali. Ale co pak to šlo? Vždyť on byl přece takové kouzelné dítě. Kouzelné? Když cucal paleček. Nebo když zvedal nožičky z kolíbky a mrskal jimi. Počkej, říkala jsi kouzelné? Mýval takové modré kalhotky. Modré kalhotky, to já si nevzpomínám už. Ale takhle to uděláme. Co ty si pokazila tím rozmazlováním, já napravím kouzly. No snad by si nechtěl Hektorka očarovat. Já ne. Ale čarodějnice ze starého lesa. Už mému dědovi pomohla. Tvůj děd byl blázen. Nebyl. Byl. Nebyl. Ale byl. Nebyl. Měl jenom trvalé potíže s hlavou. Ale trvalé. To je pravda, ale není zase slušné o tom trvale mluvit. Pojedeme k babě. Do starého lesa. Aspoň projedeme koně. Pane
Bože, ta chlupatá zvířata. Ty zůstaň venku. Já. Ale ty ne. A kdo, když jsem tady jenom já? Ale ty pojď se mnou přece. Kdo jste? No, král. Král? No, král přece. No snad jsme nezabloudili, tohle je přece jediná věž, která trčí ze starého lesa, ne? Je. Co je, prosím tě, tohle? To je tchoř, funguje jako větráček. No proč ho nemá živého? Živý by se mi na to vykašlal. No to je vlastně taky pravda. Poslyš, nebydlí tady kromě tebe taková, jak bych to řekl? No taková čarodějnice. Já jsem čarodějnice. Ale ne, my mysleli spíš taková starší paní. Metelice. Ale já nevím, jestli Metelice, taková stará baba, odporná, příšerná, nečistá pleť, na nose bradavice. Ona měla něco z kyčlí, vždycky chodila takhle. Já myslím, že jezdí na houpací koni. Tak to je Metelice, u té jsem se učila. No výborně, a kdy je? Už tu není. Umřela. Odešla na odpočinek. Já vím, to se tak říká, takže baba nám zesnula. To je ale nepříjemné, my jsme od ní tak něco potřebovali. No, pokud jde o něco z oboru, můžete se obrátit na mě. Ale když tohle je taková, řekl bych, delikátní záležitost, že... Budu diskrétní. Potiš, my bychom potřebovali, aby se náš syn ujal vlády. Ale on tomu cítí tak příšernou nechuť. A i kdyby tu nechuť jaksi nepociťoval, on je k tomu vlastně totálně nespůsobil. Je trochu neukázný. Naprosto nesoustředěný. Snad jen trochu roztěkaný. No, zkrátka my jsme si vzpomněli, jak si na služby staré, dobré, drahé, zesnulé liše paní Metelice, protože bychom potřebovali namíchat trochu nápoje zodpovědnosti. Tedy hodně. Tak, jak říká královna, trochu hodně nápoje zodpovědnosti. Připravím vám trochu nápoje hodně velké zodpovědnosti. Myslíš, že takovou zodpovědnou věc vládneš? Poměrně jednoduchý lektvár, ten vařím na počkání. No výborně, však my také počkáme. A pokud jde o odměnu, neboj se, přijdeš zkrátka. No to snad ne. Co jsem to řekl? Nepřijdeš zkrátka? No. Zkrátka, nepřijdeš zkrátka, tak. Služba krále vyžaduje královskou odměnu. Můžete mi asistovat. No, čeho se mám chopit? Zodpovědné byliny. Čertův kořen. Čertův kořen, tady. Divizna. Radix diaboli. Božkvorec. Tam. Březový list. Ten je kde? Tam. Březové listy na zánět močových cest. Něco ze zodpovědných zvířat. I jezevčí chlup a kukačí vejce. Tedy pokud bych si chtěla představit hodně nespolehlivého ptáka, představila bych si kukačku. Funguje jako pojistka. První, druhý, třetí. Hotovo! No, představoval jsem si to trochu zábavnější. Hlavně, že je hotovo. Pojedeme. Tady to máte. A buďte opatrní, musí to trochu dozrát. Ne. Nech si to pěkně u sebe. Pojdeš s námi. Chci mít jistotu, že jsi to připravila správně. No pro mě za mě. Jen se trochu upravím. Pozor, výsosti, pozor. Už jsme doma. To byla cesta. Tak. Já nevím, co mě bolí víc. Jako kdybych spadl do mlínice. No, si začne člověk vážit svého vlastního hradu. A necítím tělo. Ještě jedna taková projížďka a bude to má smrt. To byl nápad tedy projet koně. To byl. Je. Co se to s tím stalo? Ozrálo to. Tak tohle náš chlapeček nevypije. Nešlo by to nějak vylepšit?
No to by teda nešlo. Přefiltrovat nebo nadávkovat. To by nešlo. Rozředit, přidat do pudinku nebo tak jako. Musí se to vypít naraz a koncentrované. Tak to je konec. To do Hektora nedostaneme. To by nás muselo být nejmín 7. 4, aby Hektora drželi, 5. na něm seděl, 6. otvíral posu a já jako 7. abych to do něj měl. Přestaň. To je tak rozmazlený. Ale snad jenom vybíravý výdle. Vybíravý výdle? A máte dobrého kuchaře? Vynikajícího, pozor, on zvládne dokonce i suvorovové jacíčky a jeho mleté krutí běhy míšené s vínem, no delikatesa. A mohla bych s ním mluvit? Ale no jistě, zavoláme kuchaře, nespi prosím tě a my si můžeme aspoň objednat něco k jídlu. Já jsem tak unavená, že nemám na jídlo ani pomyšlení. Ale prosím tě. Navíc, když se podívám na tohle. Tohle říkáš vždycky, že nemáš chuť a pak tajně chodíš do zahrady na ryby. Zavolej kuchaře. Ano, ano. Kuchtík, veličenstvo. Ano, ano, kuchtík. Ten, že umí suvorovovy jazyčky. Já ne, ale pan mistr, znamenitě. A proč nepřišel sám? Má dole nějakou práci. Ale prosím tě, řekni pravdu, je tak tlustý, že z kuchyně nevyleze dveřmi. Já jsem výslovně zakázal, aby se kvůli němu už podruhé bourali futra. Mimochodem, nenesi mu tam minule slavník do kuchyně? Ne, veličenstvo, ne, to byl polštář. Poštářek na šlofíčka po obědě. Aha. Nakonec to je jedno, můžeš mu všechno vyřídit sám, tak poslouchej. Od této chvíle musí být všechna jídla, se kterými se princ setká, bez chuti a zápachu. Rozumíš? Ano, nerozumím. No musí být taková nestlaná, nemastná, ani ryba, ani rak. Ale na pohled perfektní. Možná by snad mohla být i trochu nechutná. Aha, ale proč? Pro blaho lidu. Aha. Tak už běž. A proč má náš syn jíst zrovna takováto jídla? Uděláme z nápoje zodpovědnosti lék na nechutenství. Tak, polívčička. Nespívej u toho, ty. Nespívej. Stačí. Ty nespívej. No, ty už ani nevíš, kdo zpívá. No, polévka moje zamilovaná ovčí. Dobrou chuť přeji. Dobrou. Je, ta je. Taková nějaká? Já to vždycky říkám, nikde se člověk tak nenají jako doma. Taková nějaká? Nějaká. Mně připadá normální. Hektorku, neměl bys tolik soli. Není to zdravé. Maminka má pravdu. Všeho z míru. Ty to vůbec nesolí. Ale solí, prosím tě. Já se vsadím, že ta tvá polévka se už nedá jíst. No to se teda nedá. Jasně, přesolena. Jasně. Tak. Taky ti nechutná? Je to hnusné. Od malička ti říkám, že se o jídle neříká fuj. Já jsem neřekl fuj, řekl jsem, že to je hnusné. To je to tež. Jako bych jedl opečenou koudel. Ale prosím tě, takhle hovořit o jídle. Každý to sem. No. No. Prosím tě, co máš? To je úplně normální. Stavená to dobře propičné vypřové. Torku, nejsi nemocný, jsi nějaký bléky. Mám hlad. Aby mu tak něco bylo. Ale prosím tě, obyčejné nechutenství a ty se ženec strachy bez sebe. Ale já mám chuť dobrou, ale to opečené šťavnaté vepřové je hrozné. Dobrou chuť.
Co tady stojíte jak pomníky? Přineste nějaké pořádné jídlo. Mám obavy, že nic jiného nevařili, vaše veličenstvo. Jak to, pro boha, co tam celý den dělali? Říkali, že uvařit jídlo bez chuti je mnohem těžší než obyčejné. Já jim asi ukážu všem. Ano. Ať sem okamžitě přijde někdo z kuchyně. Ano, ano. Zavolejte taky tu holku. Ano, to, ano. Co? Jo, ano, veličenstvo, ano. Tak jak to dopadlo? Zatím moc nevěří. Možná, že jídlo nebylo. Ale bylo, můžeš být klidná. Já jsem div nevypustil duši. Co tam stojíš? No, dej sem to jídlo. Nemohli byste dát panu králi na talíř vždycky nějaký ten normální kousek? Pokud si to jeho veličenstvo bude přát, tak... Ale pokud si to jeho veličenstvo bude přát, jeho veličenstvo si půl hodiny nepřeje nic jiného, než dostat nějaké normální jídlo a pořádně se najíst. Můžu samozřejmě nosit normální porce. Ne, to ne. Hektor by od nás mohl chtít ochutnat. No, na to pozor. Královna má pravdu. A večer si s tím nepoživatelným jídlem opravdu dejte záležet. Ať to princovo nechutenství netrvá věčně. To byla slova pravého muže. Veličenstvo, kuchtík je tady. No, tak snad dobrou chuť. No. Fuj. Tak to ten kuchař už ale opravdu přehnal. Je učiněný ďábel. Jestli tě to uklidní, tak dám toho kuchaře vykropit svěcenou vodou. Ano, jestli tuhle večeři vůbec totiž přežijeme. Máš totiž špatné maso. Tohle je to pravé. No, tak teď se v tom už ale opravdu nevyznám. Tak která část toho jídla je vlastně poživatelná? Ano, toto masíčko je pravé a bramburky, které nejsou, co ne... Ano, správně, které nejsou překrojené, vaše veličenstvo. Prosím tě, to je to tak těžké. Už si to jednou pamatuj. Brambory, které nejsou překrojené. Ano, překrojené. Dobrý večer. Dobrý večer. Stalo se něco? Ale nic. Prosím tě, nech už toho povídání. Ty tvoje slovní výlevy vždycky před večeří. Nejdřív se posaď, pořádně se najez, pak nám to všechno řekneš. Nevím, ale možná opravdu nejsem v pořádku. Dnes odpoledne jsem si nechal přinést nějaké sladkosti ke kávě. Bylo to katastrofální. Ale proti tomuhle jídlu. Fej. Když se náš kuchař do těsta zbláznil, nebo jsem opravdu ztratil chuť. Asi se mi to zhoršuje. Ale to nebude nic vážného. Já si to myslím také, ty s tím naděláš. Je to docela obyčejné nechutenství. Za mého mládí to byly jinačí choroby. Například takový hlíznatý mor. Ano. Po celém těle se udělaly takové puchýřky plné páchnoucí tekutiny. Když se to Necháš toho, prosím. Promiň, má drahá. To byla jenom taková hezká vzpomínka na mládí a na dětství a na mor. Úplně si mi to jídlo zkazil. Nechceš moji porci a už asi nebudu. Má svého masa dost. Děkuju, já už nechci. Tak to nejez, když ti to nechutná, to nemá smysl. Počkej. Já mám výbornou medicínu. Opravdu ty něco máš? Ano, určitě se ti to po ní spraví. Tohle? Zaručený účinek. Stačí vypít. Vypít? Hmm. Kdyby si řekla, že to je k zevnímu použití, možná bych uvěřil, že si to nějaký blázen může namazat na břicho, ale... No to určitě. Vždyť to by byl blázen, aby si to mazal na břicho, aby ho měl celé zelené. Je to docela obyčejný lék, no. Před použitím pěkně zatřepat a vypít. Toho člověka, který by se s tímhle odvážil zatřepat, bych chtěl opravdu vidět.
Nechceš, nech být, aspoň neubude. Nikdo ti to nutit nebude. Které nejsou překrojené, vaše veličenstvo? Ano, ano. Zrovna musí sedět zády. Ano, bramburky, ano. Tady bramburky, veličenstvo. Bramburky. Který brambory jsem říkal? Nepřekrojené. Tak kde seš? To snad zkuváváš, nebo co? Ano. Co je s bramborama? No nejsou překrojené. Já bych chtěl mít vaše starosti. No nic, počkám, do rána třeba to přejde. No to budeš o hladu. Zajdu si do zahrady na jablka. Jablka ještě pořád cítím. Pojď sem, počkej. Tebe jsem tu ještě nevěděl, kdo jsi. Já jsem čarodejnice. Já jsem tady kvůli vašemu nechutenství. A to už se moje nechutenství tak rozkřiklo? No to víte, o princích, to se toho nažvaní. Takhle se opravdu může vyjadřovat jenom čarodějnice. Tak tebe zavolali, aby si mi přičarovala chuť k jídlu? Uvařila jsem vám medicínu. Myslíš tu odpornou bahení tekutinu? No dovolte, to je starý recept. Je, promiň, já si myslel, že to vyvrhla mrtvá kráva. Teda, fuj! Vaše způsoby si s čarodějnickými moc nezadají, princi. A moje způsoby nejsou tvoje starost. Pff, taky jsou mi ukradené vaše způsoby. A jestli se vám nelíbí můj lektvar, tak si to nechutenství můžete pořádně vychutnat. Pff, buď klidná, jestli to někdy vypiju, tak určitě ne kvůli tobě. To byl ale opravdu teda hloupý nápad. Už nevím ani, koho to napadlo. Když se tady budeme takhle pořád uskrovňovat, já budu jíst podrážky a... A synáček si bude chodit do zahrady a bude se tam přečpávat jablky. To se nám to nechutenství může ještě pěkně protáhnout. Neboj se. Znám jeho vztah k letnímu ovoci. Déle jak do rána to nevydrží. No doufejme. Nezapomeň, že jsou tam ještě švestky. Bože, takhle mučit vlastní dítě. No ale prosím tě, vždyť je to pro jeho dobro. No nebuď přece jako malý. Fuj. Ještě zkusím ten smandlí. Stejně jako ten s rozinkou, možná ještě trochu horší. Ty jabka už taky nemůžu ani vidět. No nic, no. Myslím, že je čas na tu vaši medicínu. Proč ten se nechutenství musí léčit něčím tak nechutným? Takhle ne, prosím tě. Vždyť si to upíš jako ptáček. Vypij to naraz, jak se na následníka trůnu patří. Já věděla, že z toho nevzejde nic dobrého. Hektorku, tě nech toho, co s ním třepeš. Přineste vodu. Vodu. Zavolejte tu holku. Ano, holku. Už je tady veličenstvo. Bože, co si mu to dala? To nic, jenom omdlel. To víte, vypí to nalačno. Sůl. Čichací sůl, copak tady nemá nikdo čichací sůl? Já. No tak proč to neřekneš hned, synku? No prosím, čichací sůl nad zlato. Jak je ti? No. Mám hrozný hlad. No tak, rychle odneste to a přineste sem toto. Musím říct, že mě ten nápoj nesklamal. Aspoň, co se týče chutě. To jsem zvědav. Výtečné, výtečné. Omlouvám se za nedůvěru. To myslím není třeba.
Je vlastně krajně nezodpovědné servírovat k snídani vajíčka na měko. Od skořápku není vidět. Co kdyby bylo zkažené? Může způsobit leknutí, odpor a vyvolat tak celodenní nechutenství. To je pravda, pod skořápku vlastně není vidět. Naštěstí je v pořádku. Poslyš, synku. My jsme si zrovna s maminkou tak říkali, nechtěl by ses ujmout vlády? Možná, že je nejvyšší čas. Máte pravdu. Už jsem se dost vynadíval z okna. Naučím se všechno potřebné, vyberu si nevěstu a může být korunovat se. Já tě nepoznávám, Hektorku. Půjdu se připravit. Dnes večer bych se s vámi rád sešel v trůním sále. S tebou? I s tebou. A s tebou taky. Se mnou taky. No, výborně, to jsou opravdu skvělé, skvělé výsledky. Já jsem to říkal, ale od začátku. Zodpovědnost. Jsem to říkal od začátku. Zodpovědnost. Pravda. No tak a máme to. Tady náš synáček se pěkně ujme vlády. No a my dva budeme spolu pěkně celé léto na královském loveckém zámečku. Ano. Já budu pěkně ležet v královském lehátku. Budu popít královské pivo. Ty ostatně také můžeš ležet v královském lehátku. Mohli bychom si třeba vyjet i někam do zahraničí. Ano, třeba zrovna do Jižního království, s tím stále ještě neválčíme. No nebudeme předbíhat. To víš, můžou přijít vnoučata. No tak pořídíme chůvu, co nám v tom brání. Babičku žádná chůva nenahradí. No to je pravda. Ale počkáme raději. S čím přijde Hektor večer? To se snad ani nedá stihnout. No to se nedá stihnout. Co to děláš? Studuj. Strašně studuj. Ale prosím tě, proč? Vždyť jsi studoval tak dlouho, tak důkladně. Každou zkoušku si dělal dvakrát. Stálo to hromadu peněz. Pokud chci rozkazovat lidem, musím jim a jejich práci rozumět lépe než oni sami. A kdo ti to řekl? To přece není vůbec potřeba. Prosím tě, podívej se na mě. Jak to, že ne? Tak třeba koně. Máme jich plné stáje. Víš vůbec, co všechno potřebují? No víš to? No, nevím. Ale od toho mám přece štolbu, ne? No a jak víš, že štolba dělá svou práci dobře, když o ní nic nevíš? Třeba tě okrádat nemůže. Ale na to je moc hloupý, sám jsem ho vybíral. A pak, má ta zvířata přece rád. Aha, má je rád. A co když je samou láskou předspává předraženým ovsem a královská pokladna sténá? Ty něco slyšíš? Já ne. No já taky neslyším, že by pokladna sténala. Ale prosím tě, až uslyšíš, bude pozdě. Pamatuješ, co říkali ti mudrci z východu? Důvěřuj, ale prověřuj. Ale prosím tě, ty mudrci z východu, ty mi ani nepřipomínej. Ty ti jednou poradí a už se s tou nikdy nevyhrabeš. Daleko pohodlnější přece důvěřovat, než prověřovat. Promiňte, zdržela jsem se. Výborně, budu tě potřebovat. Nemám čas a musím stihnout spoustu věcí. Korunovace se neúprosně blíží. Není nějaké kouzlo, které by usnadnilo člověku učení? Není, to by chtěl každý. A to je mrzuté. Ale jsou různé posilující lektvary na zlepšení paměti, soustředění a tak. Máš na to byliny? Něco mám s sebou a něco jsem viděla v zimní zahradě. Výborně, hned zítra se tam s tebou vypravím. Aspoň se o tebe něco přiučím, stejně jsem chtěl přepočítat králíky. Zase? Co je tohle za písmeno? Vypadá to jako stříška. A. A jak se vůbec jmenuješ? Já nevím. Jednou, když jsem si zkoušela kouzlo mlha přede mnou, mlha za mnou, tak jsem zapomněla. To je nezodpovědné žít bez jména. A vy? No vy dva. Vy jste se jí ani nezeptali. Prosím tě, vždyť je to čarodějka. Budu ti říkat Valentína. Valentína? Valentína? Proč Valentína?
Tak nevím přesně proč. A nerozptilujte mě. Chtěl jsem se s vámi poradit o nejvhodnější princezně. Konečně něco rozumného. Pořídil jsem si seznam. Nejdůležitější je velikost království a počet sourozenců. Tak například princezna Vilemína pochází ze země, která je třikrát větší než naše. Ale protože má dva bratry a tři sestry, moc toho není asi nezbytné. To nevadí, chlapče. Myslím, že Vilemína stejně není moc hezká. Ne? Ona byla ošklivá už jako malička. To už dnes bude přímo šeredná. Škrtl jsem. Dále samozřejmě majetek, vzhled a charakterové vlastnosti. Obdivuju vaše pořadí důležitosti, princi. Děkuji. Velice mile mě překvapí. Nejbohatší je Arnika, ale má mrňavé království. Škrtní. Nejhezčí je Svatava, ale má tolik nápadníků. Maminko, že bych si určitě musel vybojovat v turnaji. To ne. Škrtní. Hezká je taky Albína, ale... Ale Albína, prosím tě, už to jméno, ta ti na slunci zčervená. Škrtní. A nakonec charakterové vlastnosti. A o těch bohužel nic nevím, takže podle nich nemohu vybírat. To je skutečně mrzuté. Když trošku slevím ze svých požadavků, vychází mi princezna Mariana. Její království není sice tak bohaté, ale sousedí s naším, a tak bychom snadno přišli k novému území. No, ono by bylo možná vůbec nejrozumnější naklonit si jižní království, že zase tam mají jenom jediného syna, takže to by nešlo. Navíc je prý velice ošklivý. Škatnoho. No pokud nejste proti, byl bych rád, abyste princeznu Marianu pozvali k nám na návštěvu. Ale jistě to bude maličkost. No, a když to dobře dopadne, ty usedneš na trůn, budeš vládnout a my s maminkou odjedeme na náš lovecký zámeček. Občas se na vás přijedeme podívat. Tak to ne, na žádný zámeček nepojedete. No snad máme právo na nějaký ten odpočinek, ne? Budu vás potřebovat. Lidé, kterým budu moci důvěřovat, budou vzácní. Já nepřijdu o vás dva kvůli nějaké rekreaci. Prosím tě, co bychom měli dělat? Nejméně jednou týdně, nejlépe každý den, se převléknete do starých hadrů a půjdete do podhradí zjišťovat nálady obyvatelstva. Cože? Nerozčiluj se, otče, je to nadmíru důležité. Prosím tě, no to je nápad. Tak já budu na starý kolena v nějakých hadrech vymetat hospody a poslouchat ve výčepu názory jakýho pitomce? Je to zodpovědné. S maminkou? Já rozhodně nikam nejdu. Ale vy mi kazíte koncepci. Pradědeček to přeci také tak dělal. Pradědeček byl blázen. Nebyl. Byl. Nebyl. Ale byl. Nebyl, měl jenom trvalé potíže s hlavou. Trvalé. Princi! Co se děje? Synku! Byl jsem zahalen zodpovědností. Ale synku můj, nesmíš si to tak brát? Otče, slib mi, jestliže se vemu princeznu Marianu, budeš dohlížet na chod jejího království. Otče, určitě tě to bude bavit. Ale to víš, že mě to bude bavit. Pusty klo pěkně utrhne. Maminku to taky bude bavit, že? No to určitě. Také trochu zvýšíme daně. To budou lidé. Ale mám to všechno promyšlené. Zvýšíme daně a hned po příležitosti zvýšení daní uspořádáme velikou lidovou veselici, na kterou se jen tak nezapomene. Lidová veselice, kroje fujara. A lidový vypravěč. Já to tak nesnáším. Já to taky nesnáším. Jenom se nebojte, však vy si zvyknete. A ještě rádi si zaspíváte. Vlastně malem bych zapomněl. Také bych rád zavedl malé královské rady před snídaní. Řekněme tak v půl šesté. Kolik? Jsi snad hluchý, otče, říkám v půl šesté. Ale co pak jsem slepice? Tu já přeci ještě spím. Velmi nezodpovědné. A teď mě prosím omluvte. Chci si ještě probrat pár věcí. By mě opravdu zajímalo, kdo přišel s tím vynikajícím nápadem, s tím nápojem zodpovědnosti. Já ne. No, já teda určitě ne. Asi to bylo trochu moc silné. Ale časem se to určitě zlepší. Časem? Jak dlouho to může trvat? Pár let. No. My to s mámou nevytržíme už ani měsíc. Jedno je jisté, v tomhle stavu vládnout nemůže. No ale kdo mu to teď vymluví?
No kdo, no přece ty, no za co tě platím? Ale vždyť mě vůbec neplatíte. A já vím, že tě neplatím, to se jen tak říká, to je spíš taková fráze. Přece musí existovat něco, co ten lektvar dokáže oslabit. Jemně našlehaný sníh z bílků kukačího vejce. To je jediná nezodpovědná věc, kterou jsem tam vrazila. Ještě aby tak Hektor začal kukat ze spaní. Tak jak dopadla vaše malá královská porada před snídaní, princi? Ale, otec byl nemožný. Asi není zvyklý tak brzo vstávat. Nejdřív předstíral, že dává pozor a když už jsem mu to skoro uvěřil, tak usnul. Aspoň vám do toho nemohl moc mluvit. To je pravda, posadil jsem všechna svá opatření. Mohu hádat? Když chceš. Všechna jsou velmi zodpovědná. Jak to víš? Umím čarovat. No, vlastně, zapomněl jsem. Je, podívejte, rozmarí. A nejde ven potvůrka. Čemu je dobrý? Tím nic neskazíte, ten můžete nacpat skoro do všeho. Počkej, pomůžu ti. A když se hodí do všeho, to bys mi ho taky mohla přidat do čaje, co mi zlepší paměť. No, to bych sice mohla, ale na vaší paměť to nebude mít žádný vliv. A kromě toho, kdo tu mluvil o čaji? No, a jak se to bude podávat? Kapky do nosu. Aj. Už jsem si to rozmyslel, nemusíš to sbírat. Dělám to ze zvyku. Jak vidím kytku, nejsem k udržení. Kde jsi k tomu přišla? Učila jsem se u metelice. Byla už stará a nebylo s ní k vydržení. Chtěla mít všeho hrozně moc prý na horší časy. Měli jsme bylin plné pytle, leželi na půdě a žrali je myši. Všiml jsem si, že voníš kytkama. Hned na poprvé, jak jsem tě potkal na chodbě. No, málem bych zapomněl, proč jsem přišel. Musím spočítat králíky. Princi, měl byste to nechat lovčímu. No, spočítám, kolik jich je, pak se ho zeptám a uvidíme, jestli to bude souhlasit. Já vím, chcete si všechny prověřit, jestli jim můžete důvěřovat. Všechny ne. Důvěřuji rodičům, našemu tlustému kuchaři a i tobě docela. Proč mě? Vždyť mě vůbec neznáte. Nevím, možná proto, že se jmenuješ Valentína. Ale vždyť jste mi to jméno sám dal. A, to je pravda. Tak možná jsem ti ho dal proto, abych ti mohl důvěřovat. Děkuju. Víte, princi, ale já si to nezasloužím. Jak to, že ne? Pomohla jsi mi od nechutenství. To nebylo nechutenství. No promiň, ale já přece sám musím nejlíp vědět, jak moc mi nechutnou. Já to vím líp. Chutnalo vám dobře, ale jídlo dobré nebylo. To nebyl lék na nechutenství, ale lektvar povzbuzující vaši zodpovědnost. Proto teď chodíte po zimní zahradě a počítáte králíky. Ty jsi mě podvedla. Princi, myslela jsem si, že vám to pomůže, ale asi to bylo trochu moc silné. No. No nic, stejně to asi celé vymyslel tatínek, to je mu podobné. Nesmíte na mě říct, že jsem vám to prozradila, pan král by se hrozně zlobil. Dobrá, budu dělat, že o ničem nevím. Ale nepřipadá mi, že bych uvažoval nějak nesprávně. Co? Princi! Pocit, že mi na ramenou leží osud celého lidstva. No vidíte, zodpovědnost. To se mi teď stává poměrně často. Mohla bych vás toho zbavit, kdybyste mi potom všem ještě trochu důvěřoval. Co mám dělat? Podívejte, připravila jsem si pro vás sníh z vaječných bílků. Jsou tam i nějaká kukačí vejce, ale mnohem víc obyčejných. Dala jsem tam i cukr. Myslím, že je to docela dobré. No. To mám sníst? Samozřejmě. To víš, že jo. Půdle, já ti ukážu ranní královskou poradu. To bylo poprvé a naposled. Tak. Korunu nemám. Tak si pěkně lehnu. A pěkně do oběda si zdřím.
To snad není pravda, to se mi snad zdá. Dále! Prosím tě, co mi to sem neseš za hadry? Prince Hector vám posílá staré šaty. Máte si vybrat ten nejlepší převlek, aby vás lidé nepoznali, až budete chodit po hospodách v podhradí. Je to dobře? Dobře. Dobře, výsosti jsem to řekl. Co je dobře, ty darebáku? Ven! Ven! Ano, ano. Já... Co teď? Teď to hlavní. Budu vám říkat různé věci a vy na všechno odpovíte stejně. Řeknete vždycky jenom nuda. Ale musíte na to myslet. Ne, abyste to říkali jen tak do větru. To je vážná věc. Dobře. Pohodlně se usaďte, začneme. Je velice důležité chodit do zimní zahrady počítat králíky. Nuda. Počítání králíků je ta nejdůležitější věc na světě. Ojojoj, to je důležité. Nuda. Pěkně procítěně, princi, otráveně. Mávejte si u toho rukou, jestli vám to pomůže. To bych mohl. Ale ne takhle, takhle. No, je naprosto zásadní nedůvěřovat svým podaným. Nuda. Pořád je kontrolovat, to je důležité. Nuda. Učit se všemu rozumět. To je nuda. Zodpovědně panovat. To je nuda. Ojojoj, maminko, to je důležité. To je nuda. No vidíte, princi, není to s vámi tak zlé. Naštěstí. Něco na tom asi bude. Králíky už počítat nebudu. To je nuda. Tak ty myslíš, že bych měl lidem víc důvěřovat? Určitě. Nakonec mi ještě budou říkat Hektor důvěřivý. Ale princi, to ne, to nebudou. Je, podívej, tamhle. Králík. Pš. No. Tak takhle vylovíte králíky. Ano, jsem neobyčejně rychlý. Dobré odpoledne, oče. Dobré. Tak co převleky, padnou? Poslyš, milý synu, aby mezi námi bylo jasno. Kam šel? Tak takhle to vypadá, když Valentína čaruje? Takhle to vypadá, když Valentína šlehá. To bude asi určitě zase nějaká dobrota od kukaček. S cukrem. Přesně tak, jak to máte rád. Ale jde ti to. Na telice by s tebe měla radost. No, nevím. Ona už nežije? Žije. Tak co s ní je? Kočka. Jaká kočka? No kočka. Kočka z ní je. A ty jsi ji proměnila v kočku? Ale ne, ona sama se proměnila. Proč se proměňovala v kočku? Nevím. Jednou, když jsem sklízela pavučiny, seděla za stolem a něco si mumlala. Mumlala a najednou z ní byla kočka. Myslela jsem si, že si chce jenom trochu vyrazit na myši. No a teď už na ně vyráží pomalu druhý rok. Je možné, že by to bylo tak zábavné? To těžko. Spíš bych řekla, že zapomněla zpáteční zaříkávadlo. Tak proč ji neočaruješ? To neumím. To jsou kouzla vyšších řádů. No ale co s tou kočkou teď budeš dělat? Nic, nechám ji na pokoji. Snad se z toho vylíže. Když jsem byl malý, taky jsem měl kočku. Až se to naučím, tak se vám v nějakou proměním. Maminka mi je vždycky dávala na ledviny. No, tu máte, princi. Snězte to.
To je výborné. S tím nápojem zodpovědnosti se to nedá vůbec srovnat. Jsem ráda, že vám chutná. Kolikrát vás během dneška zavolila zodpovědnost? Jenom jednou. Ale kliknul jsem té dveří a ustál jsem to. To je dobré. Tak už přestaňte lízat, princi. A opakujte po mně. A to je jedno. Co je jedno? Co? No, ty jsi říkala. To je jedno, co je jedno, to máte opakovat. A to je jedno. Ale pořádně, dejte si pěkně nohy na stůl. Čup. Do posy si stržte královské párátko. No, žádné tu asi není. Jedno jsem si pro vás připravila. Tu máte. Dobrý? Jo. Tak pozor, začneme. Kdy pak se ujmete vlády? A to je jedno. Jak pak vám to asi půjde? A to je jedno. Jestli pak bude na vás pan král hrdý? To je mi úplně jedno. Jaká pak asi bude princezna Mariana? A to je mi taky úplně jedno. Výborně, princi. Vidíte, jak vám to jde. Do přecházení z místa na místo ti moc sluší. To je přece jedno. Za chvíli vám přijede Mariana. Možná jsem se s tím pozváním unáhlil. Ale prý je chytrá. Chytrá! No, když o tom tak přemýšlím, nemusel bych si vzít za ženu zrovna princeznu. Můžete si přece vzít, koho chcete. S takovou čarodejnicí by to mohlo být také moc hezké. Vařila by mě různé drjáky. Lítali bychom spolu na koštěti. Moc se netěšte, princi. Několikrát jsem sice letěla, ale vždycky jsem do něčeho narazila. A spadla. Já vždycky taky do něčeho narazím a pak spadnu. Prosím tě, ani nechtěj vědět, co se stalo. Prosím tě, hlavně se mě neptej, co se stalo. Co se stalo? Hekl se zřejmě zamiloval do té holky. Do jaké? Ale to snad ne, vždyť je to přece čarodějnice. Ale prosím tě, čarodějnice, nečarodějnice. Těm mladým je to dneska úplně jedno. Představ si. On jí říká Valentino, takhle jí drží za ruku, hladí a hodlá z ní udělat příští královnu. No to je teda situace. A kdyby si slyšela, jak ona ho odnaučuje té zodpovědnosti, jak masně to s ní ta holka umí. A jak to všechno víš? Ty jsi tam byl s nimi. Ne. Ty jsi poslouchal za dveřmi. Neposlouchal. Ale poslouchal. Neposlouchal. Šel jsem chodbou, špatně jsem šláp, tak mě to ohnulo a stočilo a přirazilo mi to ucho ke dveřím. Takže jsi poslouchal. Neposlouchal, ale slyšel jsem všechno. Maminko, tatínku. No, dobré odpoledne, synku. Dobré odpoledne. Ty už jste poslali pro tu princeznu Marianu. Mm-hmm. No jistě, přesně jak jsi si psal. A nešlo by to ještě nějak odvolat? No to těžko, to ona určitě už bude na cestě. A pro? No já to, nejsem si už teď tak jistý. A čím si nejseš jistý? Ale to nejste v pořádku. A kdy přijede? No jistě, že zítra. Tak vám pěkně děkuju. Viděla jsi? Viděla. Ale podívej, já myslím, přijede princezna, bude krásná, milá, bohatá. A co, když si náš synáček postaví hlavu? Ale ne, vždyť už je teď přece tak rozumný. No, ale prosím tě, rozumný, já mu prostě nevěřím. Nevěřím. Já mám takový plán. Připravil jsem takovou malou pojistku. Hlavně, aby to zas nebylo nějaké čarování. No tak pravda, trochu čarování v tom je. Aha, už zase. Ale prosím tě, tohle je stokrát vyzkoušené. To jsi říkal o Vánocích taky, když jsi mi předváděl to kouzlo se svíčkou.
Nejdřív chytli peřiny a pak se málem uhořela. Protože u toho nebyl návod. Ale tentokrát je na mě opravdu 100% spolehnutí. Můžeš mi opravdu důvěřovat. Zastavilo srdce. Co to? Srdce se mi málem zastavilo. Co to? Srdíčko. Srdíčko se nám málem zastavilo, ale to jsem opravdu nechtěl. A co ty tady? Tak sama samotinka v podvečer. Sbíráš bylinky? Ale... spíš jen takovou kytičku. Kytičky jsou také krásné. Tu je hezké je trhat a vázat, ale mě by se přece jenom víc, jak si hodili ty bylinky. Co pak vás něco trápí? Mně? Ne, prosím tě, vypadám to. Mě vůbec nic netrápí, i když... No. Víš, ona je to taková diskrétní záležitost. Já nevím, jak bych tě to tak přímo, jak si řekl. No, ale když tě tady mám, já to řeknu rovnou. Já bych potřeboval nápoj lásky. Prosím. Ale ne moc. Ne, jen tak trošinku. Tak... to je jako pro vás. No... pro mě, no, ano. To víš, člověk přece jenom stárne. Pro mladé krásné dívky ztrácí půvab, že? I když tak starý ještě nejsem. To... já vím, Metelice tomu říkala kocouří léta. Cože, já kocu? No ale dovol, co to, co to? No, promiňte. Co? To jsou ale vážné věci, s tím byste si neměl zahrávat. No ale co pak si s něčím zahrávám? Vždyť já jsem král, podívej se na mě, majestát sám. Copak já jsem nějaké nezodpovědné individuum? A umíte vůbec s takovým nápojem lásky zacházet? No jistě, že umím. Já všechno totiž vím. Kdo ten nápoj vypije, musí se zamilovat do prvního člověka, kterého spatří. No, to skutečně musí. No vidíš, jak to... pěkně všechno vím, jak se s tím zachází. Ty poslyš, Valentino. A stihla by si ten nápoj namíchat, řekněme to zítra? No, když to musí být. No, to jsi ale opravdu laskavá. Já jsem si vždycky říkal, že na tebe je spolehnutí, Valentínko. Tak já jdu. Je, málem bych zapomněl. Před královnou. O tom raději nebudeme hovořit, víš? Bude to rozumnější. Ona by si ještě mohla myslet, přeci jenom je to starší žena a oni mají všelijaké své náladičky, že? Tak, pa, a dík. Papa. Maminko, už je tady. Kde? Ty ho snad někde vidíš. Pomáhaj s kočárou. Proč jí král pomáhá s kočárou? To je ale nešika. No to vím taky. Tak kde je? Už vešla dovnitř. Ale prosím tě, král. Nemůžeš rychleji. Už běžím. Kde jsi se tak zvál? Upadl jsem v kapli. Veličenstvo, ta princezna už je tady. Kde? No tady. Princezna Mariana ze země pěti řek. Vítám vás, vaše princezno, v naší říši, v našem království, v našem kraji, na našem hradě, u našeho trůnu. Přijela jsem ráda, zůstanu ráda. A budu ráda i odjíždět, až míra vaší pohostinnosti bude vyčerpána. Míra vaší pohostinnosti je nevyčerpatelná, ale dostíš formalit. Jaká byla cesta? Děkuji. Všechno proběhlo v naprostém pořádku. Konečně
S krajem, kterým jsme projížděli, jsem se podrobně seznámila již doma. Viď, Argusy? Již doma. Z literatury. Viď, Argusy? Z literatury. Takže nás nic nemohlo překvapit. Ani nic překvapivého? No, taková možnost tu samozřejmě byla. Ale já jsem s ní počítala. Viď, Argusy? Ano, počítala. Ano, Argusy. Tento mládenec, který je poněkud prkyně zaklíněn mezi tyto trůny, je můj syn Hektor. Já jsem ho hned poznala. Drahoušku, musíte být po té cestě unavena. Ne. Já snáším cestování poměrně dobře. Nic mi neříkejte, já to kodrcání po cestách znám. Nedávno jsme si s panem králem taky tak trochu vyjeli. A byli jsme zrychtovaný. Připravili jsme pro vás krásný pokoj. Okna má na jih, budete tam mít sluníčko, pěkně si odpočinete a potom si o všem pohovoříme. Ano, uspořádáme takovou malou večeři na přivítanou, abychom se všichni jaksi vzájemně lépe poznali. Můj syn Hektor, korunní princ, vám zajisté rád ukáže vaši komnatu, že, Hektore? Co? Že ukážeš rád komnatu, říkám. Má radost. No, prosím. Doufám, že se budete cítit jako doma. Prosím. Já ti pěkně děkuju, otče. On se tváří, jak když kozel proleze křovím. Tak to bychom měli. Co jí říkáš? No tak, velmi se mi líbil její obličej. Ano. Byl velmi oválný. Promiňte. Ne, počkej, Valentino, počkej. Tak co je máš? Mám to tady pro vás. Díky, Valentino, tak běž, běž. Já to tušil. Je hrozná. Příliš si s Marianou nepobyl. Stačí, že s ní budu u večeře. Mimochodem, byl bych velmi rád, kdyby tam byla i Valentina. No to se nehodí, co by tam dělala. Prosím tě, přece nebudu večeřet s čarodějnicí. Já se tam sám nudit nebudu. Nakonec bych nemusel večeřet vůbec. No to snad ne. Co to máš za zády, otče? Kdo? Já? No ty, co to máš za těmi zády? Já? Ní? Ukaž mi ruku. Kterou? Pravou. Počkej, až to předám. No. Levou? Obě? Co pak to je? No, trocha spiritusu. Chtěl jsem si do toho naložit čmeláka a pozorovat ho. Že se nestydíš. Tajně pít. Dej mi to. Promiň, otče, ale jsi nechutný. Dnes celý den. To je ale paličák, teda já ho nemohu ani cítit. Dej mi to. Nedám. Nechtěl bys tomu přece jenom nechat volný průběh? Nechtěl, protože vím, jak to dopadne. Dneska bude tu holku chtít mít u večeře, zítra bude ta holka sedět u snídaně a pozítří budou oba u oltáře. A následníka trůnu mám jenom jedno. Dej mi to. Nedám. Možná by byla i Valentina lepší než nějaké násilí. Ale prosím tě, tohle přece není žádné násilí. Jenom trošinku pomůžeme dobré věci. Dej mi to. Dám ti to, ale jen když to jinak nepůjde. Jistě. Ale poslyš, jestli se Hektor do té princezny nezamiluje, tak já nezaváhám a šupnu to do pití. A do jakého pití? Do třešňového likéru. Výborné. To srnčí na víně, to bylo vynikající. Byl tam pepř, nové koření, bobkový list a tymián. Vidíte? Náš kuchař dává moc tymiánu. Prý to tak připravují v severních zemích, víte? Ale já dávám přednost naší kuchyni. A vy, princi? Já dávám přednost chvíli klidu, zvlášť po jídle. Originální. Jsi bez velmi prostořeký, Hektore. Omluvte ho, jenom žertuje. Ale prostořekost je výsadou princů, to já znám. Vy jste řekla prostořeký, ale já bych spíš řekla odvážný.
Ne, ne, ne. Odvážně originální. Ano, to je přesné. Říká se, že princezna je velmi chytrá, hofmistře. Velice chytrá. Tím si můžete být jistý. Ono se to taky hned pozná. Ono se to taky těžko skrývá. Někteří lidé se dělají hloupějšími, než jsou. A myslí si, Bůh ví, jak přitom nejsou chytří. Ale já si myslím, že to je zbytečné. Souhlasím s vámi. Hloupých je přece i tak dost. Pokud si dobře vzpomínám, vy jste čarodějnice, nemám pravdu? Ano, ano. To je naše první dvorní čarodějka. Ale to je zajímavé. To je opravdu zajímavé. Všude mají dvorního rádce. Víte, to je takový běžný zvyk, ale vy máte dvorní čarodějnici. My u nás na kouzla hodně dáme. Viď, otče? No tak člověk se někdy bez těch kouzel prostě neobejde. My u nás máme také dvorního rádce. Že, Argusi? Máme. Čas od času i dobře poradí. Viď, Argusi? Poradí. Ochutnejte ty sněhové pusinky, jsou vyhlášené. Je, pusinky! No tak, já na to sladké zrovna moc nejsem. Pan král má nejraději pražené oříšky, můj No drahý. Jistě, no tak srnčíky tu nutno podpořit dobrým červeným vínem a to zas nutno podpořit slanými oříšky. Ale to je rozkošné. Mohla bych o něco poprosit? Ale jistě, každé vaše přání je předem splněno. Děkuji. Když jsme vstupovali do jídelny, všimla jsem si toho malého koberečku, co visí vedle dveří. Kde? Ale tamhle u dveří. Má matka, královna Hortenzie, původem z Krunštátu, miluje gobelíny. Sbírá je již od dětství. A já jsem také pochytila něco z této vášně. Řekla bych, že se poměrně dobře vyznám v perských vzorech. Ale to je náhoda. Otec také miluje koberce. Opravdu? Kdo já? Opravdu? No to je úžasné. Právě jsem vás chtěla poprosit, jestli bych si ten kobereček nemohla podrobněji prostudovat. Ale jestli se vám ten kobereček tak líbí, otec vám o něm mile rád řekne všechno potřebné. Ví o něm úplně všechno. Ale, navíc je to jeho nejmilejší koníček. Ale, opravdu, pane králi, vy mi řeknete úplně všechno. Doprovodíte mě? Ale samozřejmě, otec vás mile rád doprovodí, viď, otče? Pojď, Argusi, pojď, pojď se taky podívat. Ano, ano. Já bych si to asi také neměla nechat ujít. Jestli mě máte aspoň trochu rádi, nemůžete chtít, abych si ji vzal za ženu. S Valentínou se nedá vůbec rovnat. Mohla bych vás poprosit o krátký výklad. Ano, jistě. Tedy... V zásadě je nutno uvážit, že koberec je zde a visí. On totiž zde visí stále tak, ze zhora dolů visící koberec zavěšený. On tady visí takhle léta. Doktore, uvědom si, že Valentína je čarodějnice, zatímco Mariana je přeze všechno princezna urozeného rodu. Ale pradědeček si taky nevzal urozenou prababičku a podívej se na tatínka, jak je z něj pašák. Doktore, v létě se do něj dali moly. Ty víš, že bych pro tebe udělala cokoliv. Ale tatínek něco takového nepřipustí. Ale uvidíš, že si ji nakonec oblíbí. Stejně jste chtěli odjet na lovecký zámeček. Tedy já se obávám, že jsem vám toho příliš neřekl, i když vím přeci jenom dost, ale je to bohužel spíš takové amatérské, co jsem tak pochytil četbou. Ale Hektor možná by řekl přeci jenom více. Hektore! Co je? No pojď sem. Pojď sem rychle. Nevíš, kde se tady vzal ten koberec? Ale mě žádný koberce nezajímají. Ale nevíš, kde se tady vzal? Já ho dneska viděl prvně. Ale já taky. No tak, tak o něm aspoň něco řekni. No. Princi, hádám, že vy ani nevíte, jaký skvost vám tady visí, co? Tak co, třešňový likér, všechno připraveno, všechno v pořádku. Všechno, jak má být, veličenstvo, ano, ano. Myslím, že Hektor už se pevně rozhodl.
My prostě musíme spoléhat na náš třešňový likér. Pamatuj si, prosím tě, jedna třešně ve sklenice, to je pro Hektora. Tři třešně ve sklenici pro nás. To bych opravdu nikdy nevěřil, že takový malý kobereček má tolik vzoru. A jak to máš zajištěné, aby to Hektor vypil a podíval se správně? Neboj se, to mám dokonale promyšlené. A, třešně! To bude jistě třešňový likér, že? Ano, vyvád správně, princezno, sám jsem ho stáčel. Vy teda musíte umět věcí. No, tak pravda je, že nešikovný nejsem. Opravdu, i když možná to zní trochu jako chvála. Ale není to tak dávno, jsem učil sisla chytat ryby. Sislovi se zpočátku do vody nechtělo, ale já jsem si řekl, já tě přinutím. Toče! Já mi... Rychle všichni pod stůl! Co? Pod stůl! Pod stůl, na mě se dívej! Já nechci... Ale pod stůl! Na mě! Má krásná, má drahá, jak jsi krásná. V jaké překrásné póze to stojíš. Jak antická bohyně, které znám jenom z amfor. Pojď ke mně. Pojď k svému zlatému orlovi. Přisedni ke mně, má drahá. Ano. Cítíš můj lásky žár, jak jsi nádherná. Valentino, ty jsi to udělala trošku silné. Tak akorát, pane králi. A co toto? Nosámek alabastrový. Tady, promiňte, ale já ničemu nerozumím. To je snad poprvé? Co vůbec ničemu nerozumím. Já taky ne, ale na rozdíl od vás je mi to úplně jedno. Myslím, že teď je pravá chvíle pro to, abych se našel svou budoucí královnu. Maminko, tatínku, dovolte, abych vám představil svou nevěstu. Ale jistě, všechno v pořádku, máš pravdu. Lásce se nemá bránit. Princezno, dovolte, abych vás pozval na zásnuby. Jste nevkusný, princi. Já to vždycky věděla. Argusy! Odjíždíme. Já se z toho pořád nemůžu zpamatovat. Ona přece nemůže být královnou, vždyť vypadá jako čarodějnice. Ale ona je čarodějnice. Já jsem čarodějnice. Mýval jsem vždy to, co jsem chtěl, já nepoznal jsem nudu. Bídou nikdy jsem netrpěl, teď ještě víc šťasten budu. Stínou, s tvou jen malou Valentínou. Stínou, právě s tvou Valentínou. Láska je vždycky úžasná, čáry, kouzla, zázraky. Já šťastencem, já jsem šťastná, tvůj otec je šťastný taky.